Takže zdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme mapu fiktivní Unhošť opět. Projedeme si tady dneska linku 218 odsud z náměstí v Unhošti do Trněné Bezděkov. Máme tady dneska karosu C954E, kterou jsme u mě na videích měli jenom asi jednou, takže si ji dneska znova projedeme a máme ji tady v krásném repaintu ČSAD Unhošť, který je součástí téhle mapky. Takže nebudu dále zdržovat a jdeme na to. Tak, máme za nějakých 5 minutek odjezd, takže si ještě nastavím teda v rychlosti gasu. Tady dáme pin, tady číslo řidiče a ještě pin. Tak, nastavíme si teda linku 218.00 a tady dáme dvojku a mělo by se nám to krásně, aha, teď to mám asi naopak. Jo, tam se napíše teďka Unhošť, ono, než se to vykreslí tady na ten přední panel, tak se to vždycky strašně laguje, ale pak je to dobrý. Ale my teda musíme dát menu, tady dáme Storno a dáme tam jedničku, takže by se nám to mělo přehodit na tu Trněnou Bezděkov a už se to tam nějak přehazuje. Tak, paráda. Jinak bude nám tady hučet dneska topení, protože venku je minus 6 stupňů Celsia, takže docela zima. A my už se pomalu můžeme vydat na linku. Máme teda za 3 minutky odjezd, za 3,5 minutky cca, přesně ve 13.00 je 12.56. Tak, můžeme si zapnout světla. Zapneme světla i ve voze. Tak, paráda. Tak doufám, že jsem teda zapl dobře topení pro cestující, což je tady to druhý tlačítko. Já jsem, nebo ten druhý přepínač. Já jsem teda do té první polohy, aby nám to tady nehučilo úplně na maximum. Jinak budu dneska prodávat i jízdenky. Zapl jsem si prodej jízdenek, takže to dneska bude takový zajímavější. Protože nevím, jestli jsem někdy u mě na videích vůbec prodával jako jízdenky, no. Nějakým autobusu. Většinou jezdíme samý městský linky, takže tam ten prodej moc jako neřeším, protože to je hodně zdržování. Tak, přestupní jízdenku, já si tady také hodím pohled na kasu. Přestupní je za 35, tu mám hned tady, 15 nazpět. Tak, pak si mě budou teda vždycky načítat ty objekty. No, je to takový zalagovaný. Ještě jak mám ten Travičko. Pek na to lepší počasí. Tak. Budu cestovat celý den, takže potřebuji správný lístek. Takže celodenní lístek. To je celodenní lístek, že? Tak, dáme 30 nazpět. Paráda, já vám teda zatím přepnu bez volantu tady pohled. Dobrý den, přeji. Zdravíčko, pane. Dobré. Prosila bych celodenní lístek. Celodenní dáme samozřejmě zase 30 nazpět, ale to jsem nechtěl, 30 nazpět. Jednu přestupní, prosím. Přestupní za 35. Je to takový zajímavý prostě s tou kasou tady, ta kasa je tady fakt dobře udělaná. Tak zase přestupní. Vezeme dost lidí, nepřestupní jízdenku za 20. Přála bych si tu jízdenku, na kterou se nedá přistupovat. Ten dubbing je dobrý, takový vtipnej, no. Tak, tady 80 nazpět. Zdraví. Celodenní lístek, prosím. To je lidí. Je, dobrý den. Dobré, to bude tak, už je totiž 58. Zdravím. Tady všichni nastoupí a už budu mít odjezd. Nepřestupní, jo. Jeden nepřestupní lístek, prosím. Opět nepřestupní. Jo, toho možná budu litovat, toho prodávání těch jízdenek. Opět. Díky. Jednou celodenní jízdenek. Ty vole. To jsem se zase do něčeho pustil.
Co je? A jo, ty chceš vrátit. No jo, tak tady máš. To je všechno? No, tak paráda, jenom se teda podívám. No, zase se načítají objekty. Nevím proč, poslední dobou je to nějaký horší. Aspoň tady u mě. S tím OMSI, protože prostě... Zavřu dveře, ať nám neuniká teplo. Protože prostě se mě to na těch mapkách tak jako kdyby laguje, ale teď jsem si trošku pohrál s nastavením. Ještě jsem vylepšil si nastavení. Našel jsem si nějaký návod na OMSI fórum. Na českým OMSI fóru, takže vám dám, když tak do popisku videa, vám dám odkaz, kde je to nastavení krásně popsaný. A teda musím říct, že mě to zvýšilo FPS, ale zároveň se docela dost načítají ty objekty, textury. No je to takový, to OMSI je takový zvláštní, no. Tak, ještě teda chviličku do odjezdu máme. Kolik máme přesně? No už jenom 10 vteřinek do odjezdu. Já už si to odbrzdím. Tak, máme přesně 13.00. Nikdo nám tam už nestojí. Můžu na kase přepnout hezky zastávku. Tak, tady nám kolega zajíždí do zastávky akorát. Je k téhle mapce dostupný i hlášení, ale já jsem si ho teda nikdy neinstaloval, je pravda. Nikdy jsem ho neskoušel. Takže tady dneska nemám hlášení. Nevím, jestli by vůbec tahle karosa teda hlásila. To já fakt nevím upřímně. No. Ale je možný, že jo, že by hlásila. Tak, tady je to, docela to klouže teda. Teď nám to krásně prokluzuje ty zadní kola. Tady nám vyšla hezky zelená. Je hustý, že Tom si to má docela dobře vychytaný, podle mě, to počasí. Je to fakt jako reálně klouže na těch silnicích. Tady bacha. No, tak ty jste já fakt zastavil v tom nejlepším místě, kámo. Tak, opět to tam trošku prokluzuje. Tak, tady restaurace Slovan. Dobrý den, přeji. Jednou na celý den, prosím. Dneska mám hodně vyřizováno. Tak, já jsem nechal otevřenou tu kasu. Sakra. Tak, prodáme jízdenku. Co ty chceš? Za 15, to je ta dětská, to je tady. Tak, sněl stovku, ale takže tak a tak, tak, tak. Že to mě vadí tady při těch pohledech, jak já prostě vrátím pohled a ty textury už se zase nejsou načetlý. To je hrozný, že to nezůstane, tyjo. V takové blízkosti hned prostě jenom otočím pohled. Hodně z vás tam psalo, že OMSI je jako super, že vás to třeba přesvědčilo. A i ty moje videa k tomu si koupit OMSI nebo si ho zase zahrát. Jako jo, ale co se týče fakt optimalizování prostě na ty počítače, tak to je úplná katastrofa. Teď mě to jede docela dobře, musím teda říct. Když se podívám na počet FPS, kdy to tam vidím. Tam vidím FPSka tady. Jo, tak teď mám nějakých 45 FPS. Průměrných 48, no, tak to je docela dobrý. Ale
je to tím, že tahle mapka, jako ona je docela náročná, je pravda, že teď mě to je docela dobře a teď mám docela dobrý i to nastavení, jsem našel na tom OMSI forum, takže vám to tam určitě hodím do popisku videa. Ale ono nemusí jet každému, no. Mně to teďka jde docela dobře, říkám, zkouším to zatím, takže uvidíme, no. Uvidíme do budoucna. Ale teď mě prostě jede poslední dobou to OMSI nějak jako hůř. A to mám ten 4GB patch. Nevím prostě, co se v mým počítači změnilo, že to OMSI mě jede teďka tak na nic, no. Tak, protože mě přišlo, že předtím, i když jsem třeba se díval na kasu nebo po interiéru, takže mě ty textury se nepřestaly jako načítat, jo? Nebo že zůstaly načtený, takhle to chci říct. A teďka se najednou jakoby smažou z té paměti a musel se načítat znova. Vůbec nevím, čím to fakt může být, no. Tak, tady hodně nepříjemná křižovatka. Pěkně to teď zaklouzalo. Kasa mě píše, že máme minutku zpoždění. Ale to asi jako vůbec nevadí. Tak, někdo chce dokonce i vystupovat. Je, prosila bych. Zdravím. Přestupní jízdenku, OK, za 35. Otevřeme si kasu. 15 nazpět. Jednu nepřestupní, prosím. Nepřestupní, jasně. A ještě někdo tady je. Tak, dobrý. Teď se to zase načítá. Zavřeme si oboje dveře. Ještě, že tady nemám zastávku v tomhle kopci, protože to by tady mohlo být docela zajímavý s tím, jak to klouže. To se vůbec nechytá, že jo? A má to docela malý výkon ten autobus, ale je pravda, že jsem tam na tom OMSI fóru viděl ještě nějaký fix, kdy by to vlastně měl upravit výkon, když někdo hraje na volantu, tak to může upravit výkon toho autobusu, ten skript. Tam byl ke stažení, že jako se asi zvýší, protože tam bylo napsané, že pokud se zdá výkon malý, takže to upravuje výkon motoru. To jsem si možná měl nainstalovat ten skript, protože... A teďka už tam snad nebudeme mít tolik kopců. No, ještě tam pár kopců bude, ale dá se to přežít, však nikam nespěcháme. Zatím jedeme docela na čas, bych řekl. No, 2,5 minutky, aha. 2,5 minuty zpoždění už, no. Budu muset mezi těma vesnicema jet docela... No, mezi obcema budu muset jet trošku rychlejc, no. Já tady vždycky jdu 50-60 i mezi obcema. Je pravda, že bych rychlejc jet prostě mohl, no. Tak, tady budeme mít zastávku takovým esíčku. Docela na nic jako umístění zastávky. To jsem trošku podcenil, nevadí. Někdo opět vystupuje. Tady paní přejde přes nás, dobrý. Prosím, bych přestupní. Ale bože. Přestupní, vrátíme 5 korun. No zase podívám se dolů a hned se ty textury prostě přestanou. No, se smažou z té paměti, to je hrozný. Tak, zadní dveře zavřený. Za náma snad nikdo... Ani za náma nikdo není.
Tak. Příští zastávka Braškov, nebo je to Braskov, nebo Bráškov, nevím. Ou, to jsem měl na červenou, to nikdo neviděl, to je dobrý. Bráškov, Braškov, nevím, Toskánka. Nevím, Braskov. Ne, Braškov, takže Braškov, Toskánka. Tam je zajímavý, že tam ta obec je docela jako dlouhá. Ale ta zastávka je tam jenom jedna a ve směru na Unhošť, tak je uprostřed, bych tak jako řekl, té obce. Ale v našem směru, což je na ten pletený újezd a dál, tak je na koncu té obce celá tak nešikovně umístěná. Teď mě to... Jsem měl pocit, že mě to maličko sklouzlo. Protože teda dá se v tom OMSI aj zabavit, co se týče driftování. Fakt jako dá, když na to pořádně šlápnete v nějaké prudší datáčce, tak normálně ten zadek fakt jako ustřelí. Už jsem párkrát samozřejmě zkoušel driftovat v OMSI a je to docela sranda. Podívám se, kolik mám v autobusu. 10 stupňů jenom, no, to není úplně nejteplejc tady. Jo, co tady ten s tím Kliem? Ten se asi bojí víc jak já. A tady úplně teda na koncu máme zastávku. Ou, brzdí. Hromada lidí nám vystupuje. To jak vypadá. Musela bych jednu přestupní. Tak, tři. Přestupní, zavřem dveře teda, ať neuniká teplo. Přestupní za 35, vrátíme 65, krása, tak dveře jsem zavřel. Jinak to už jste si asi všimli, máme samozřejmě i manuální převodovku. A kdo by se divil, že mám takový jiný pohled z kabiny na té karose, tak přímo když si tu karosu stáhnete, tak ve složce Addons, normálně v OMSI a Addons potom složka, tak tam je návod na úpravu nastavení těch kamer a mě se teda takhle řídí daleko líp, protože tam ten originální pohled, chápu, že je přímo ze sedačky, tak jak byste vy seděli v té sedačce, tak jakoby z hlavy, ale tohle je pro počítače podle mě daleko příjemnější. Tak zapomněl jsem, takže se sedí teďka níž, jo, ten originální pohled je strašně vysoko na můj styl. Jak tuhle mapku fakt doporučuju, já jsem nad ní strávil docela dost času, nebo na ní jsem strávil docela dost času. Kolikrát, když jsem měl fakt chuť si zajezdit prostě v OMSI, tak a i mimo kameru, ještě předtím, než jsem začal natáčet na YouTube, tak jsem si prostě zapl tady tu mapku, spavnul jsem si tady nějaký pěkný autobus a i s tou C954 jsem si docela dost najezdil tady. A je to taková pohodička. Tak, tady pletený újezd. Jsou tady zajímavě rozmístěný ty zastávky. Jo, tady je takhle de facto hned za křižovatkou. A ještě nemá žádný ostrůvek, nebo že by byla mimo silnic, takže tady docela blokujem. Co jsi chtěl? Nepřestupní tady. Chtěl jsem tu jízdenku. Sorry, už na tom pracuju. Tak co, chlape, ty budeš chtít taky jízdenku? Dobrej. Ne? Prosím, jednodenní jízdenku. No, jasně. Zajímavý, kolik lidí se tady kupuje celodenní. Díky. Jojo. Tak, zavřeme dveře. A i přední by to chtělo zavřít. Tenhle autobus už je docela dlouho venku. Pamatuju si, že když vyšel, tak taky byl z toho strašný hype samozřejmě, protože se všichni těšili na karosu a už to byla
první pořádná karosa ve hře, ne-li úplně první vlastně. A jako už ten model samozřejmě jde na něm vidět, že už má něco za sebou, nebo respektive, že už je staršího data vydání, ale pořád je obstojný a dá se s ním krásně jezdit. Člověk se s ním fakt zabaví. Takže jako jo, v tom peku je i C954, to znamená ta starší předfaceliftová verze, bych řekl. Že ta nemá vlastně ty lepená okna, ale uchycená v gumě a ještě určitě tam jsou nějaký. Jo, a nemá 6-stupňovou převodovku, ale jenom 5-stupňovou. A tady máte klasický háčko, tak jak prostě v autě, s 6-stupňovou manuální převodovkou, tady v té C954E. Ale v té C954 tam je vlastně taková ta klasická stará autobusová manuální převodovka, takže jednička je standardně, dvojka je ale jak u auta klasického čtyřka, pak se jde nahoru, takže dvojku, trojku máte tak jako, že máte tak jako v jedné lajně, takže trojku zařadíte normálně, a pak čtyřka je jak tady šestka. Tak tady nám nikdo nechce vystupovat, takže jedeme dál k pekárnám. Takže je tam hodně zajímavá ta převodovka a já jsem si pak třeba, když jsem si s ní chtěl zajezdit nějakou delší dobu, jsem měl třeba pár koleček tam a zpátky, tak jsem si nabindoval na tu převodovku v nastavení a i právě tak, jak by se ovládala v reálu, takže jsem si to přesně tak podle toho patternu, co tam je na té převodovce, na té řadící páce, tak jsem si tam bindoval tu svou řadičku. A jako je to sranda, je to hlavně zajímavý, jo, plnej nezvyk. Dvojka tak se prostě řadí jak čtyřka, že jo, pak dopředu jenom takhle rovně trojka, čtverka jak šestka a pak pětka klasicky. Hrozně moc zajímavý. Tady se mohlo hodit i tu šestku dokonce. Tyjo, no tak to je ale, to je něco teda. Tak ono to bylo z kopce a hodně mě to sklouzlo teda, no. Chudák babička musí, tyjo. Tam prejsila. Zdravím. Přála bych si tu jízdenku, na kterou se nedá vystupovat. No, nejradši bych vám dal zadarmo, protože ty vole. Děkuji. Jste si odsla. Jste se prošla, paní. Tak a na příští zastávce je jedna z mých nejoblíbenějších feature tady na té mapě. Si hned ukážeme. Taky je zajímavý tady ten přejezd, který je poměrně, ty koleje jsou poměrně vysoko posazený nahoře teda. Takže je tam takovej sešup, jo, a takovej prudký docela nájezd na ty koleje. Takže div, že neškrtneme spodkem. A vlaky tady teda reálně jezdí, jo, že to je tady takový, člověk se tam docela zhoupne. No a tu feature už asi můžete vidět tady. Tady člověk krásně najde takhle na zastávku, přes ten protisměr, teď tam sice na tom bliká oranžová, ale jakmile my tam potom přijedeme k těm čočkám, které jsou tam vepředu, jsou to klasický čočky, jak třeba máte u tramvají, u šalin teda, sorry, přestupní. Tak potom, jak tam přijedeme, tak se mě tam rozsvítí volno a autům se hodí červená, úplně tak boží. Nedal jste mi jízdy? Já vím, už na tom pracuju. Tak, tak, nazdar. Takže úplně strašně cool věc. Strašně zajímavý, že to semka dali a hrozně mě zajímá, jestli to někde takhle v České republice vůbec je. Protože jako přijde mě to strašně suprový, jo. Už můžu vidět, že tam teďka, no to nevidím. Tam za chvilku bude červená a my dostaneme za chviličku volno. Tak a už máme hezky volno na čočkách. To je prostě strašně cool.
Auta teď mají z obou směrů červenou, to uvidíme v zrcátku možná. Jo, vidíte tam červenou a za chvilku se to přepne zase na oranžovou, ale to už neuvidíme, už jsme daleko. To je strašně cool. To se mě hrozně líbí. To jsem tady viděl poprvé, říkám, tyjo, tak to je přece strašně dobrý nápad, to dát takhle na takový místa, prostě tam se to vyloženě hodí, protože já bych sice viděl v tom zrcátku ty auta, co jedou jakože od mýho směru, nebo co jedou mým směrem, tak bych je asi viděl v tom zrcátku, ale tohle je daleko bezpečnější, pohodlnější. Tak, tady hned přichází taky takový zajímavý zákoutí, tady si člověk musí docela nadjet. Ale není to nejhorší část. Nejhorší část přichází tady, když se musí tady odbočit doleva. A jak sami můžete vidět, tak moc toho místa tady není. Chudáci lidi, co by tady teďka seděli na těch lavičkách, jo. Ještě tady s tou karosou to jakž tak jde. Ale samozřejmě potom s nějakým 13,5 nebo 13-metrovým crossvayem to prostě už moc nejde. A hold ten obrubník jako vemete, no. Tak, tady ten výkroj na tu zastávku mohl být teda daleko větší. Jaký máme to zpoždění? 3,5 minuty, no to je skoro 4 minuty. Jasný, jízdenku, kámo, za 35. Díky. Jo jo. Tak, paráda, zavřeme dveře. A dneska by to prostě rychlejc nešlo. Teď jsem tam u těch pekáren ani malé nedobrzdil na zastávku, to prostě nejde, je to rychlejc. Tak. A kdybych najel do nějaké zatáčky rychlejc, tak mě to sklouzne, tak mě ten autobus prostě pojede rovně, že jo, to prostě nejde. A je to pěkná tady taková zimní scenérie. Líbí se mě to, hezky zasněžený stromy. Teď mě to pěkně podklouzlo zase. Sice nejsou úplně bílý chodníky, ještě to není úplně taková ta nejvíc zasněžená zima, jak bych si třeba představoval, ale už se to tomu docela dost blíží. Tak, tady máme takovou zase až jako skoro neviditelnou zastávku, protože člověk musí najít takhle k tomu stromu. Tady vypustí lidi ven. Oni krásně vystoupí, ještě se podíváme, jak to vypadá tady zvenku. Autobus se nám hodně zašpinil. Hodně zašpinil. No. Tyjo, fuj, tak to je ta hnus. Jo, ale krásně to tady takhle vypadá, tak. Zavřeme dveře. Tak, snad se tomu stromu vyhnu. Úplně s přehledem. No a už nás čeká cesta k poslední konečné zastávce. Taková teď dlouhá, taková táhlá cesta, teď tady chvilku budeme mít rovinku a pak takovou levotočivou zatáčku, trošku do kopečka, ale nic hroznýho. Tady tu šestku hezky zařadím, pěkně, jedu těch 80. Bacha, ať dnes jedu tady z krajnice. Nevím, jestli tahle silnic klouže.
Protože samozřejmě ne všechny silnice, ne všechny druhy těch silnic v OMSI kloužou. Ou, oh, do prčic. Ne. Co to s námi děláte? Tady tahle přesně neklouzala, ale chvilku se to tam změnilo na ten jiný asfalt, co jste mohli vidět, s těma záplatama. A ten klouže pěkně teda, no. Tyjo. No vlastně já jsem najel do té trávy. Do té zasněžené trávy. A to mě zachránilo, no. Tyjo. Tak, no, tak teď jsem trošku... jsem se trošku lekl teda, protože bych nechtěl kvůli tomuto video točit znova, protože samozřejmě to vypadá trošku blbě, ještě bych měl nehodu, že jo. Tyjo, takhle předkonečnou. No, měl jsem tam, já jsem tam letěl jako 80, jo, to byla moje chyba. No, tak vy to přežijete. Jste nezajímavý, nikde žádný retarder a teď takhle najednou v takovým zapadákově prostě tady tři retardéry po sobě. Tak teda naštěstí ten třetí už nevemem, protože tady máme konečnou zastávku. Tak tady všechny vyhodíme. Tak paráda. Já už tam teda zasnu. No stejně nebylo to asi moc potřeba tam rožínat, ale pravda, že maličko tma je. Tak, zavřu dveře. Co kleslo? Ale jo, už máme 14 stupňů v autobusu, takže to si myslím, že paráda. No nic, já to topení vypnu. Ježiš, to je najednou takový ticho. Krásný. Já to tady normálně odstavuju vždycky těm popelnicám, ale... teďka... no, asi to tady zase odstavím, no, k těm popelnicám. Tak jo, no. A ne, co kdyby někdo šel něco vyhodit. Tak já prostě víc zacouvu tady na tu zastávku. Sice tady jako jako řidič nemám žádný soukromí, to jsem chtěl říct. Ne, jako soukromí nemám žádný řidič, to jsem nechtěl říct. Klasicky zase neumím mluvit do videa, ale... mám rád, když prostě řidič si někam s autobusem dál zajede, třeba u Modřické Olympie, u obchodního centra Olympia. Je to prostě takový potom, že tam řidiči dozadu zajedou, tam ani auta už nejezdí a nemůžou, takže tady je to tady takový blbý prostě. No. Tak, máme zhasnuto, máme parkovací brzdu, takže vypnu motor, otevřeme si dveře a ukončíme video. Tak jo, tak já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like a popřípadě, pokud chcete další videa, dejte odběr. A kdybyste měli nějaký nápad, co dalšího natočit v OMSI, tak mě to rozhodně napište do komentářů. Tak jo, takže já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.